Nacházíme se ve krásných Střešovicích na adrese u laboratoře 4. To, co vidíte za mnou, je nádherná puristická vila, vlastní vila Bohumila Hipšmana. Bohumil Hipšman se původně psal německy, v roce 45 si pravopis svého příjmení počeštil na Hipšman a tato vila je inspirovaná jeho vzorem, vídeňským architektem Otto Wagnerem, který ve svém pozdějším období převzal racionalistické ideje Semperovi, se kterými já tedy úplně nesouhlasím, a ty ideje stručně řečeno říkají, co není účelné, nemůže být krásné. Budiž, tato vila ovšem krásná je, sestavena ze tří rovnoběžných, nestejně vysokých bloků, má vlastně, ač se to nezdá, čtyři podlaží ve sníženém přízemí nebo suterénu, byly hlavně technické místnosti, v přízemí společenské, v první patřil ložnice a v podkroví měl Bohumil Hipšman svůj vlastní ateliér. Navíc je tam je to koncipováno jako dům o dvou bytech, jeden menší byt byl nájemní a ten větší byt obývala architektova rodina. Velice pěkné je to oplášťování těch rovných, v té době poměrně netypických, rovných střech, takové kubistické, prolamované, říká se tomu diamantování. Také tu vidíme inspiraci anglickou architekturou v těch vysokých, posuvně otevíraných oknech. A již v roce 68 prošla tato vila renovací. Souhlas tomu dal ještě tehdy sám architekt Hipšman na dokumentu datovaném už k roku 59 a v její krásné puristické kráse ji tu vidíme díky poslední renovaci, která nastala v roce 2004.